Dobrý den, já jsem Jimmy a toto je návod, jak stáhnout jakékoliv náhodné video z YouTube, které vás prostě napadne a stáhnout se do počítače. Je úplně jedno, jaké to bude. Takže je to naprosto jednoduché. Musíme si rozkliknout nějaké video, které chceme stáhnout, skopírovat URL adresu, jít na stránku, kterou máte v popisku videa, vložit sem URL adresu, nastavit formát MP3 a dát Continue. Zrušit tady tuhle stránku. Tak, nyní tady už máme tady toto, tady nic nebudeme dělat. Můžete si to samozřejmě přejmenovat, ale to už je čistě na vás, nebo změnit ten formát. A dáme start. Jakmile dáme start, tak budeme chvilku čekat, než se nám to zkonvertuje. To nezabírá moc času a je to rychlé, si troufám říct. Každopádně jak si můžete povšimnout, už se nám to konvertovalo a teď to musíme stáhnout, takže klikneme na tlačítko download. Jakmile klikneme na tlačítko download, můžete si povšimnout, že vlevo dole se nám stáhl soubor, který rozklikneme a máme tady v MP3 soubor, který jsme si stáhli. Tak jo, takže toto by bylo všechno. Já vám děkuju za shlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, můžete dát palec nahoru a nebo dolů, podle toho, jak chcete. A já se s vámi rozloučím a uvidíme se třeba u dalšího návodu nebo nějakého dalšího videa. Zatím ahoj!